Hello, hello, hello a vítejte u dalšího Let's Play na hru StarCraft 2 Legacy of the Void. Takže teďka začínám kampaň. Předtím jsem hrál vlastně prolog ke kampani a teďka uvidíme teprve ten skutečný nářez. To, na co jsme se všichni těšili. Já tady musím říct, že to hraju přesně tak, jak to vidíte. Prakticky ty věci vychází v ten den. Tady vidíme tu nádhernou animačku, kterou jsme snad všichni viděli už asi tak 200 milionkrát, teda aspoň já, jo. Já ji tady nechám jen tak, abych vám řekl, proč si myslím, že je absolutně úžasná. Myslím si, že je absolutně úžasná, protože koukně teda to, jaký jsou BDSové, absolutní. Já prostě tak tady jsou veselý zeloti. Artanis tady machruje, jak frajer největší samozřejmě. Pak tady jsou nějaký ty. Templáři, že jo. A i templáři, tak jak se objeví, tak se mi líbí, jak to projíždí ten signál, protože jak oni jsou propojení těm super, to jejich super vědomím, tak si předávají informaci o tom, co asi mají udělat, jako jak bodne tenhle ten tam, tamhle ten bodne tamhle a tak. Co jsou tak neuvěřitelně drsný. Tady co se mi dál líbí je vlastně, jak tady bude nabíhat na ty Banelingy. Já jsem si nebyl jistý, jestli to má být jako Observer nebo co, tak mi došlo, že to má být Prouba, která vždycky je taková roztáhlejší, jak jsem myslel, že to. Tady se mi právě líbí, jak on nabíhá na ty Banelingy, jo. Vlastně jednoho zabije, OK, v pohodě. Teďka mu to vyčerpá štít, že jo. Pledu a HPčka jdou do řitě. A vlastně jak tam byl takový ten paprsek toho, jak to od ta jeho duše, nebo co vlastně to vědomí odteleportuje. Což je samozřejmě tohle je úplně ta nejúžasnější věc, je to, že se člověk konečně dozví, jde vidět, jakým způsobem oni vlastně se stávají z těch templářů toho archoní, jo. Prás. Se vtáhnou do toho. Power overwhelming. Jo, takhle by to bylo v té hře, no, realisticky to není zase až tak úplně tohle. Mě tady zajímalo právě, když jsem viděl tuhle tu animačku, tady jak dojde právě k tomuhle tomu, kdy vlastně on tady se vyblackholuje, že jo, a vtáhne se sebou, jestli to bude nějaká nová schopnost tohohle toho, nebo co se tím vlastně snažili říct, no. Od té doby jsem to teda nezjišťoval, takže vlastně nevím, jestli jako přidali nějakou novou schopnost sebe destrukce a vtáhnutí do sebe. Artanis to už je v prdeli, no, proti všem. A je to tak, prostě ta je bitva, která se nedá vyhrát. Zergové z nějakého důvodu čekají. Ale! Pylo. Se přivorpovávají. A říkám, nechápu, proč zergové čekali, jako. Vezmou zpátky svoji domovskou planetu. Jejich poselství. StarCraft 2, Legacy of the Void. Takže. Legacy of the Void. A great evil looms. Jasně, prostě velký zlo čeká a všechny tyhle ty důležité věci. Co tady máme za to? Tady je krásná mothershipa. Tady je krásná mothershipa číslo 2. Tady jsou nějaký carriery, koukám. Tady je krásná mothershipa číslo 3. Tady možná bude krásná mothershipa číslo 4. Těžko říct, jo, teďka v tomhle tu chvíli. To vypadá něco s motorem a takhle, jo. Co by to mohlo být? Carrier? Těžko? Nevím. Něco ze Space Engineerů? Možná? Possibly? Artanis raised massive invasion fleet. A je právě to nejhorší, že jo? Ona vlastně Skerigenová, nebo Queen of Blade, taky jde jako proti tomu zlýmu bohovi, takže takový o ničem, že se nespojí, že jo? A nejdou spolu. Protosové. Přece jenom, když se tak vezme, tak v tuhle tu chvíli jdou všichni za stejným cílem. Jako jak zergové, tak protosové, tak terani už teďka mají taky čas, že jo? Protože skončila ta jejich trapná válka. Tak možná jako teďka, že by se konečně začalo něco dít. Co částečně. Nebo ta trapná válka, ona jako samozřejmě, když uděláte revoluci, tak to neznamená, že je všechno najednou hotový, že všude mír a krása a tak. Je to planeta? Je to planeta s divnýma mráčkama. A s divnou hvězdičkou. Vypadá, že je promítá. Jo, oni vlastně nemají okýnka, oni mají štíty.
jsou nějaký jejich invazní platformy. Templáři, po dlouhý době stojíme na pokraji našeho osudu. A že obnovíme slávu našeho poselství. Ne poselství, ne toho, co odkazuju. No. Zajmeme zpátky svůj svět, teda Forever. Ať nás kalo světlo vede. Že invaze je připravená, čekáme jenom na váš rozkaz. Musíš zastavit invazi. Zeratule! Zatkněte toho zrádce. Ne, poslechneme ho. Konečná válka přišla. Amon temný se vrátil. Protože to, že se mu nedá věřit. Tohle to je jenom jako moc pravýho, od pravý bitvy je to. Artanis našel způsob, jak to vyřešit, no. Musíš mi věřit. Prošli jsme mnohem s Ratulem. A mnoho se obětovalo, aby k tomuhle došlo. Vykonavateli, začni s invazí. Tyjo, je docela dost. Jako ta věc je, já jsem tam zapomněl přeložit pár částí, kvůli tomu, že jsem si nemohl vzpomenout na slovíčka český. Například tam byl heretik, což je, no. To je ten, co zradí nějaký náboženství. Tyjo, tak se tomu říká česky, sakra. Kacíř! Kacíř, to je ono. Mothershipy. No, Mothership a Warp Prismy. Wow. Že to, že už na to jdou, no. A tohle to jsou nějaký důležitý místa, které pomáhají warpovat, no. Templáři čekají na tvůj rozkaz, vrchní frajere. Co, a tady jsou různý ty? Press F2 to use army, co? OK. A on mě to učí, jak se to ovládat. To je teda strategie v tuhle chvíli. Takže máme běžet dopředu a zvládnout to, no. Evidentně tady jich je X, no. Wow, dobře, i ty. Tak jsme dostali nějaký klose. Go, go, go. Power Rangers. A jak to vypadá, tak tady to je prostě o tom, že obrovská invaze a běžíme jenom dopředu. Ha, je pěkný, jak ty Fénixové tady jdou na mutalisky. Tak mohl občas nějak počkat na doplnění štítu, když tak na to koukám. To. Na ně. Proti ním nemají šanci, no. To jako. Z tohle nezničíme to třeba ze srandy. Zničíme to. Já teďka tady trochu dělám tyhle ty blbosti jen v rámci doplnění šítů, no. Jdeme dál! Protoss Deadball! Takže jdeme na to, prej to máme zničit, pokud je to možný. Samozřejmě, že je to možný. Jsme tady bohorbrovská invazní armáda toho Protossů, sakra. Co není možný, mi řekněte. Jo, to je pěkný, hnedka ze začátku dostat takovou armádu, kterou nikdy vím, že nebudu mít potom. Takže dobře jsme bojovali, ale měli bychom vrátit svůj ten, svoje zaměření na to, k tomu, aby jsme získali zpátky ten warpovej conduit. Nějaký
sběrnici Voidovou. To je warp. Go, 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 Power Rangers. Jdem. Wow, je tady víc, než jsem čekal. No a docela jako, docela prohrávají proti protosskému deadballu, to. Já nemůžu říct, že by to byla nějaká obrovská výzva, teda tohleto. To je jako fakt jako Control A armáda. A ani není jediná jednotka, kterou bych nějak musel důležitě kontrolovat, jako já, no, jak jsem říkal, že bych měl problém s tím a tady vlastně ani není s čím mít problém v tomhle případě. O! Oh. Tak a dojdu nám nějaký posily. Super, to jo. Takže další tyhle ty hovadiny zůstávají v kontrole Zergu. Jsou další dvě. Máme na to jít. Pravděpodobně tady budou i ty další základny. Tak to uděláme. Zničíme je. Ne, nedělejte takovýhle hovadiny. No, správný. Okay, já to všechno vezmu, to je 61, tak to není špatný. Jdeme na ně. Forever. Takže tady je to. Tady je hnízdečko. Válečníci, zničte to. Zasáhneme jako jeden. Tohle to padlo, takže pokračujeme dál. Pokračuj dál, bratře. Super. To jo, těch jednotek mám víc a víc, jo. To je krásný. To mě vůbec nevadí. Ne! Běžte zachránit. Nemám pocit, že potřebuji zachránit, když jsem na to koukám. Připojte se k nám. Skra, kolik mám jednotek tyho teďka. Bych chtěl vidět populační limit, to je to věc, mě zajímá v tuhle chvíli. No je tady docela dost, tohle to je. Tyhle těch zergoningové to si to skoro dávají. Hele, hele, to bude krásný teďka. Jděte na ně. Hlavně tyhle ty imortálové musí útočit, teda oni jsou docela v pozadí, koukám. Co je tohle to, jo? Feral Zerg, jo. Jak to se aj zpomaluje a bere mi to štít, či co? To je skoro mrtvej, tyjo, chudá. Tak už jenom jedno zbývá tady z těch veselých hnízdeček. Kolik vás mám? Zase víc? Správný. No jako v pohodě to zatím. Tohle je prostě vyloženě plenící mese. To jsem asi nemusel mít jo, vepředu úplně. Blink! Haha. Tyjo, ty dostávají jak malý. Jak velký. Prostě dostávají obecně. Wow. Tak kolik jich ještě dostanu, proboha, tyjo. Queen of Blades by ani neměla šanci, sakra, v tuhle chvíli. Dobrý, jak potřebujeme zničit, jo, další ten. Tady je další hive. Tam se nějak prorveme, všechno rozsekáme. Ale nemusíte jich chodit první, teda popravdě. Ačkoliv, aspoň tohle to. Oh! To je brutál. Že tady tyhle to jsou nějaký mnohem lepší zergové, že se nechovají jako nějaký ferální, jako divoký kreténi, ale že se chovají jako koordinovaný útočníci.
Ale teď jsem dostal docela zajímavý ten, zajímavý jakože achievement. Ten zajímavý achievement byl Shadow of Colossus, což je hra na PlayStation 2. To se mi líbí, že to takhle to. A, ha, Amon. Tak a je to jasný. Že hybridi to vedli zergy. Zajímavá to informace. Já jsem totiž chtěl zničit ještě tady to předtím, než to, než budu ničit všechno. To je proto jsem jenom teďka to odvolil jinam. Já jsem si myslel, že tady tohle je ten hlavní, teda tohle je ten hlavní quest a ne tamto. Jdem. Pojďte na to. Dobrý, to nemají šanci. Pravda, vždycky mi zabijou pár jednotek, ale prostě ten roj, obrovský roj těch protosů, tak jak jsou známý, to jo. Swarm of Protoss. Znamená Protoss Swarm. The final hive has fallen. Let this be the first victory of many. Ire will be restored. Ať je tohle první vítězství z mnoha. Rád mám pocit, že to není ani zdaleka první vítězství, ale jako když na tom trváte, tak ať to teda je první vítězství, jo. 64. No jako... Teda ta mise je trapně jednoduchá v tomhle ohledu, ale... F2. Si nemusím dělat ty skupiny, jakhle. Go, go, go! Kill the hybrid. This is the end, my only friend, the end. Tohle je prý konec, no náš. To je teda dobrý konec, jako. The warp conduits have been secured. Our starfighters are moving to take this fight across the surface. Takže bylo to zabezpečený a teďka naše ty se tady dostávají dál. A musí to prodiskutovat pořádně. Že to je jediný, co dokážou kecat. 120 units ve kolosu and a 4-hour mission. No, 120 jednotek to s kolosem, to nebyl takový problém jako v tomhle případě. Ne, play again, sakra, continue. Budou další takovýhle složitý mise. Air Battlefield. Jej, career. Fuj, montaliskové. Jej, career. Artanis. Tell me, old friend. What is it you have learned? Že to vypadá, že ta finální válka, před kterou jsi se nám varoval, začala. Co jsi teda zjistil? Zjistil spoustu věcí. Že hybridi čící svět za světem. A nějaká ta stínová forma Amona. A znáš nějaký způsob, jak proti němu stát? Že tahle ta vize naštěstí byla docela hodná. Keystone shall usher you. Benevolentní, takhle. Že Keystone to pro něco přinese, no. A že viděl tenhle ten právě shooter na tom korálu. Že je to způsob, jak se postavit tam Amonovi, no. Že je to, že nás k tomu povede, no, jako jak se mu postavit. Vždycky jsem ti věřil, Zeratula. Ale ty věci kolem vedení, no, jsou docela problematický. Takže máte o problému úplně věřit. Že musí posílit všechno, čím kdy se stal, jestli chce, aby byl ten
vůdce, který ho potřebujeme. Takže vlastně má jít zatím za... Má jít za Jimmym, no. A sehnat tu věc. Entarar Tarnis, brother. Já se normálně fakt stydím na nějaký ty moje překlady, protože to, protože... Já vím, co to znamená, ale nestíhám to přeložit tak, abych použil ty správné slova. Takže jdeme na nějakou worshipu, která bude nutná během tohohle toho a zatím, ať ho skrývá Tassadarův stín, mu přeje takový hezký věci samý, samozřejmě, to je dobrý. Teďka mi to jenom vysvětluje, že můžu používat až 3 proby k tomu, aby sbírali věci z minerálního toho, z minerálního svazku. Note. Enough workers were vital to build. A dost těch je nutných k tomu, abych měl silnou armádu, no. Okay, tak let's rock and roll. Cože? Void Seeker byl zničený. Co se tady stalo? Že Zergové tady měly být zničený. Rychle běžíme k tomu k Nexusu, aby jsme varovali naše ty. Naše bráchy. Jo, jsem hazotný. Víte, je super. No, budu používat si ten blink, aspoň nějaký vstupy a tak. A to mi bylo absolutně k ničemu, teda co jsem teďka předvedl. Takže... Budeme muset blink out. Blink. Co bych chtěl takhle dělat, aby to netankoval furt ten jeden, co má nejméně cheatů, sakra. Particle disruptors, jo. Zdráme, zdráme, všichni zdráme. Do nich. No, mám plný APčka? Nemám, sakra, já jsem to udělal špatně. Tady ten to musel už tankovat, sakra. To hraju špatně. Bude to tak, jak je řečeno. Jak říkáš. Tak Nexus, probouzej se. The Templar stationed here. I can no longer sense them within the Kala. Is that not impossible? Že ta templářská stanice tady není cítitelná v tom jejich jako vědomí, super. Then the impossible has happened. I can no longer sense Artanis. There is only a void in the Kala where he should be. The shadow moves against us, executor. Že to Artanis není cítit v té Kale, takže to je jediný způsob, jak by to se to mohlo stát, je kdyby mu přerušil někdo ten nervový spojení. Musíme zachránit Artanise, jo. Rychle. Zachráníme Artanise. Nemáme dost minerálů. Dark Prelate Zeratul. I am Karax of the Kalai cast. Friend Karax, we must establish this nexus as quickly as possible. Musíme rychle tady vytvořit ten nexus. These structures allow you to raise your army, but they are powerless. Order a probe to warp in a pylon near. A mi tady říká, že mám teda hodit nějaký pylony. Samozřejmě náhodně přímo na tady to místo. The warp rift has opened. Your probe can return to gathering minerals immediately. No a proba může to, no víceméně mi vysvědluje, jak se hraje za protosena, což mám pocit, že už jsem trochu tak nějak zvládl. Další si tady dám nastavení. Možná, hele, ty probo, vidíš, budeš skvělá, když budeš tady warpovat tohle.
it has provided enough supply to warp in ground forces at your gateways. No, teďka můžu přidávat ty, no, ground forces, super. Co, já nemůžu s toho udělat warp gatey? Dobrý to, vytvořím tady hromadu. You can warp in warriors from these gateways now. Já vím, že můžu warpovat warriory, ale neboj, já si jen chci udělat dobrou saturaci. Ale ty půjdeš taky na tohle, jestli ti to nevadí. Ne, že bych se tě na to ptal přímo. Tak, co vy? Víc? Bude vás víc? Samozřejmě vás bude víc. Bude vás nekonečno. Si udělám další pilony tady. Pilon, stovka, není problém. Bych mohl teda zrušit tu probu jednu, ale to není úplně nutný. Takže jedeme dál, ty jdeš zatím těžit tady tohleto. A za chvilku já budu moc dělat na dalších, koukám. V tuhle chvíli... Já vím, musíme vytvořit víc pylonů, ale to nemusíš říkat, já tyhle ty triky znám vaše. Tady další pylon. Máš z toho radost? Doufám, že máš, tyjo, protože byl drahej tenhle ten pylon. Tak, a já už bych mohl začít stavět toho jednoho warriora navíc. Tady. Škoda práce, to. Měl bych tady postavit víc za předpokladu, že chci se vypořádat s větším množstvím nepřátel. Větším množstvím hrozeb. Že až budu mít hotový svoje válečníky, jak bych měl pokračovat se svojí misí, no. Neříkej! Dobrý, ještě tady udělám jeden ten. Jeden veselý pylon. Warta je neudělám, kouknu jenom co ještě jinýho můžu postavit. Absolutně nic, skvělý. Takže v tom případě udělám si tady aspoň pár těch, pár zelotů. Zelotů. Potřebujete moje schopnosti. Hele, to je další ty. Hele, to. Super, tyjo, Nerazim Brothers tady přišli. Takže evidentně, když seženeme tady ty Void Pylony, tak dostaneme víc Stalkerů. To není úplně špatný. To docela dostali tady chudáci. A já teďka... Tady přihodím dalšího Zelota. Že to je asi to jediné, co já budu tak nějak pořádně stavět. Takže zatím to, zatím... Stalkery tady dostávám. Že to jsou největší kámoši samozřejmě Zaratula. Z nějakýho důvodu stalkři. Padlí to válečníci. Ne, padlí ty. To byly vlastně imortálové, to jsou ze stalkerů a s dragoni vlastně byly ty. Nebo ne? Teď se nejsem jistý, jak to přesně je. Lorem. No, abych tady ale měl aspoň naklikat nějaký zase. Dobrý, jdeme, 4 budou stačit. OK, zničte to. No, dobrá práce. Štíty dobitý. Snad za chvilku. Wow. Teďka už chvilku budu teda čekat, než vyrazím. A nebo ne. Piu, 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 piu. Jsem udělal chybu. The Zerg are moving to attack. Rally your defenses. Udělal velkou chybu. Zrovna když běželi na útok, tak já jsem na ně zaútočil. Dobrý, já počkám chvilku, jestli tady doplní trochu šíty aspoň. Přihodím tady dalších pár těch. Zelotů. Další dám stavět. Jak jsou na tom štíty? No, doplňují se sakra pomalu. Jako, kurva sakra pomalu. No, doufám, že si to užijou, aspoň to, že se tady vyhrávávají. A dostanou instantně na prdel. A, to vypadá, že bude základné.
Ty jo. To není úplně špatná, ne? Jako tady by se mi fakt ty šíty hodily v tuhle chvíli. Teď přiběhněte zase sem. A furt se možná stavěte tady. Dobrý. Nestavěte se už někde jinde, já jsem se rozhodl, že to změním trochu a... Tady uděláme nějaký chronobus. Kolik mám ještě? Jak se to dá vůbec používat? No, není to docela dobře, to jo. Chronoboostíme a teďka, já tady už naběhnu na ně a uvidíme, co se stane. Přijďte do toho leto. Dobrý. Rozsekáno. Dobrá práce já. O překvapivě jednoduchý teda, no, jako. Prásk. Skráv, oni vydrží přesně tak, aby ještě potřeboval jednu střelu. To budu se teda líbě chytat, možná si postavím navíc jednoho tady stalkera. Aby to bylo takový veselější. Což na to ty hápečko, aha. Už to dostáváš do toho. Možná byste se měli spíš tady připojit všichni do jednoho mácení. Víte, že to, já to dostávám z těch štítů, no. Ne. Vždycky to nejhorší. Nebo jako do štítů, do HPček. Právě, že to nedostávám do štítů, to je na tom to nejhorší. Potřebujeme postavit další pilony, sakra. Ty. Tak, jdem. A B, E. Ne. Prostě tady, takhle. Prásk. A pak jdi stěžit, prosím tě. OK, tohle by mělo stačit jako na nějaký základní otravování. Přece jenom, to je docela dost jednotek, tyjo, 21. Žiši. Cože? Už mi říkáš, že jsem to? Chudáci zeloti, tyjo, koruptovaný. Zatím je určitě hybrid. Protože jsem tady nepřiběhl k tomuhle tomu. Běžte tam, broboa. OK. Tak jsme na tom tady. Co, v pohodě, koukám, že je dost jednotek v tuhle chvíli. Další vojový pylon. Skvělý. Jsme ti k službám, Zeratule. To jsem jedině rád. Takže... Takhle, ničte. No, to teda trvalo díl, než mělo, ale... Budu předstírat, že nejste úplný zráči. No jo, tak tyhle ty budou hodně rychle rozsekaný. Teďka rychle tyhle ty. Prásk. Že nikomu nemělo být ubráno víc jak štíty aspoň. Skvělý a teďka vy. Prásk. Další jsou tady, sakra. Už mi jednoho málem zničili. To není pak dobrý. Ani trochu dobrý. Nikdy nesmí zničit víc než to, než moje štíty. A i ty mě docela štvou, jako když zničí. Dobrý, tyhle ty už to rozsekají zeloti. Tady v tohle případě asi budu muset blinknout. To jak vypadá. Jo. Se dá očekat. To je poslední voidový pylon. No. Tak pojďte. Prásk. Super, tyjo, tohle to už je jako dostatečný.
si říkáte, že si to vždycky označuju do té jedničky, ačkoliv tady to můžu vzít všechno. Ale to je jenom kvůli tomu, že to, to je jenom kvůli tomu, že mám tu jedničku blíž. Tak se na to líp píká. Tak a jdem. No dobrý, všichni mají plný štíty prakticky. Takže nemáme problém žádný. A tady jsou chybějící templáři. Jsou posedlí. Bohužel no. Zeratul, I can sense your presence. The collar is filled with rage. My mind is being... Že to, že cítí jeho přítomnost, ale Kala je zabraná to nějakou sračkou a cítí je plná zloby. Musíš vydržet, Artanis, jdeme pro tebe. Že jste o ničem, přináším vám to spasení, spásu. Sakra. Ten temnej bůh získal kontrolu nad tou Kalou, no. Takže v tuhle chvíli vlastně tyhle ty templáři, no tak ty temný jsou neovládaný tímhletím, no. Musí doufat, že nejsou moc pozdě. Tyhle, tady jsou dragoni! Wow! Nice! Jsem vždycky doufal, že uvidím dragony. No, není moc dobrý, ale... útočte! Sakra. Jsem právě udělal chybu, že jsem využil ten štít úplně mimo. Pak to tak dopadá, no to jo. Musím používat správně. Třeba teď! Ečko. To plný sraček, a sakra. Ježiši, Artanis už je v prdele. Říkal, že to Zeratule seš sám, nemám odporovat tomu sjednocení, který přináší. To je v prdeli. Artanis si nesmíš padnout. Slyšíme ho šepot. Bojuj, Artanisi. Nenech Amona, aby tě skonzumoval. To nekonečná nenávist. Ne, on koruptoval tu Kalu. Musí si vytrhnout to. Ne! Artanisi! Do prdele. Amon už ho vládnul, že? Je prostě ten důvod, no, proč on to nemá. Sakra, jej... To je škoda. Musím k němu ten co? Všichni protosové jsou moji. Prdele, to je imperátor. Zničím teda ten koruptovaný cyklus. Nebudeš stát proti mně. Zeratule, jsi největší porec. Život za. To půjde. Usekl to. Ne.
Jo. Super to jo. Snad to ale z ratu to nějak vydrží, jo. To je z ratu. Ten keystone ho povede k Zelnage. Ne. To musí být na hovno. Zeratule. To je blbý, no, to zabít takhle svýho kamaráda. Odpust mi. The Growing Shadow. Train combine total 20 Zelds or Stalkers in Growing Shadow mission. To jsem neudělal, jo. Ne. Collect mineral and gas pickups in the Growing Shadow. A jsem taky neudělal, no jo, no. Javier. Mnohem později. Nepomůže, sakra. Co jsi za protose, hovado? Dobře. Jsem čekal, jestli mu zhasnou očička nebo ne. Basement Karax. I have been looking for you. Artanis. To je nějaký fázový kovář. Tvoje nervový ty musí být udejmutý. Jo, že ten plář je to už udělali za něj. Zachránil jsem všechny, který jsem mohl. Musíme opustit na ten svět předtím, než to, než dojde čas. Spear of Adun? Tak, on tam musí ho aktivovat pro to, aby se dostal z té planety, no. Protože on je ten superfázový kovář. Face Smith. Hyrok, we are en route to the Spear of Adun. As long as its generators still function, I should be able to bring them online. Once the spear is fully activated, we must flee from this fallen world. Takže to, takže ve chvíli, kdy se on tam dostane k tomu, tam může to probudit a ve chvíli, kdy to bude už probuzený, tak to je možný aktivovat a blablabla a můžou odpustit tenhle ten svět. Já si myslím, že tady bych to mohl ukončit, takže děkuju vám, že jste sledovali tenhle ten úžasný, perfektní a dokonalý let's play a nezapomeňte, že hrát je lepší, pracovat, zatím se mějte a čau.